To vás u dalšího výkladu, milí kozorozi. A spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Strašně byste si přáli navázat do svého života, přivolat si harmonii. Na jedné straně byste si to strašně přáli. Na druhé straně máte ale takový strach, že už to není možné ve vašem životě. Že těch špatných zpráv je tolik, že ta harmonie, o které vy tolik sníte, kterou si tolik strašně představujete, toužíte po ní, že vlastně ani není možná. Vy si přejete, na druhé straně máte strach a nevíte vlastně, co to pro vás všechno znamená. A máte tendenci před ní utíkat. Jeden zajíc, ano, tady. Nechcete být ničím svazováni, chcete být pány svého života. Protože to si myslíte, že je pro vás vítězství. Máte zase najednou pocit, že v nějakých věcech můžete být zase svobodnější, když jste byli doposud. Hodně na tom pracujete, nebýt tolik svázaný. Neříkám, abyste si dělali úplně, dělali všechno, co chcete. Ale jsou věci, které si chcete dělat po svém, které vás baví. Chcete více hýbat, pohyb. Potřebujete pohyb, na kterým vy opravdu pracujete. To je pro vás jakoby vítězství, dobrá zpráva. Je tam taková už pozitivnější energie, která vám ale teď momentálně strašně chybí. Chcete utíct pryč od tohodle, od této nerovnováhy, od těch špatných zpráv. Toto útěku k té energii, kterou vy strašně potřebujete, dáváte do toho poslední zbytky energie, který opravdu máte. Vy si uvědomujete, že potřebujete, že si potřebujete odpočinout, že jste vyčerpaný totálně, fyzicky, psychicky, tělesně, po všech stránkách jste strašně vyčerpaný. Je to jako lavina špatných zpráv, kterou máte pocit, že vás úplně smetla. Ještě stojíte na vlastních nohou. Já se omlouvám. Ještě stojíte na vlastních nohou, ještě nějakou tu energii tam ještě máte. A opravdu si uvědomujete hodně, že tu energii potřebujete nikde získat, nikde nabrat. Proto před těma lavinama těch negativních zpráv, těch lidí, utíkáte k té energii, kterou vy strašně potřebujete. Vy ji potřebujete. Ale pak se o tu energii, kterou byste získali, nebo získáte, vy byste se o tu energii potom nechtěli dělit. Jo? Potom byste strašně zvažovali, do koho, do čeho dáte opravdu tu nabitou energii. Jestli vám to za to vůbec stojí. Že budete investovat energii opravdu tam, kde, nebo pro někoho, do někoho, do nějakých životních situací, kde opravdu ta energie je využitá na místě, ale kde už vidíte, že to je jenom u lidí plácání, prostě někde do vody a máchání rukama, tak tam už vás to nepotáhne. Tam už si nebudete chtít dovolit. Vy si to ani nemůžete ve své podstatě dovolit. Dávat do každého svoji energii. A to si strašně budete uvědomovat ten příští týden, že do čeho všeho máte vlastně vyrážet tu energii. Ten pohyb vám tam vlastně jakoby umožňuje jakoby procítit, uvolnit napětí v tom těle. Je to takový, jak ve svíjací kazajce mi to trochu přijde.
nohy, strašně vás bolí záda, ale úplně nepředstavitelným způsobem. Pěšky vám tam na to moc nepomáhají, nějaký náplasti, jakoby takový ty takový, jak uvolňují ty záda, skrze to teplo. To vám pomůže, to je všechno takový dočasný. Vy byste potřebovali se opravdu nějaký cvičení byste tam měli dělat. Mě tam vychází jakoby. No já vám budu psát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.